Tohle je Maky, vole, podcast. Trochu bláznivý a taky trochu vtipný podcast o sportu, životě a pohybu v horách. Proč Maky, vole? Protože jen tam, kde to neznáš, poznáš, co si zač. Takže já vás vítám u dalšího dílu podcastu Maky, vole. Číslo, nevím kolik, to je jedno. Do kterého jsem si pozval tyhle čtyři borce. Zenda Hruška a Radek Chrobák, který tady není, a Peťa Hanek a Ondra Pavelka, který tady není. Jo. Všichni tady měli být, ale nejsou, nevadí. A dneska teda si budeme povídat o tom, jak jste byli na závodě jak se jmenuje? Edgar. Eiger Ultra Trail. Ten 250 kilometrů, což je jako, přišlo mi to jako docela slušný nesmysl na to, aby jsme se potkali a trošku to probrali. Takže, jo, až než začneme, tak samozřejmě zase děkuju Ransportu, díky, děkuju Salomonu, díky, děkuju Edgaru, Eigeru a děkuju nově, staronově i Majsasi za to, že tenhle podcast podporujou a to je celý. Takže já si začnu tím, že teda jako tak nějak v rychlosti řeknu, o co jde. Ta verze závodu byla, se jmenovala E250, ne, máte to na tričkách, bylo to oba UTMB, jo. Bylo to v té sérii. Ano. A běželo se to kolem masivu Jungfrau ve Švýcarsku, je to tak, mělo to 250 kiláků, 18 000 metrů převýšení, to jsem si napsal 180. Jo, to by bylo ani, jo. Ono to je obecně, k tomu se pak asi dostaneme, ale myslím si, že to bylo trošku méně reálně jako ta trasa, že to mají trošku přestřelené asi. Mm-hmm. To jsme ale nezačali úplně, že? Jo, takže vlastně to nakonec bylo jenom 100 kilometrů a asi nějak 5 000 převýšení prostě, jo. Že jo. Ono to jenom zní dobře. Umí to prodat, no. A proto Peťa by poslali, nebo dali tričko E35. No. Bylo to blíž té reálné verzi. No. Mě na tom jako zaujalo prvotně, když ty jsi to říkal, že se to běží kolem toho Jungfrau, protože tam se běhá Jungfrau maraton, že jo, legendární. A mě o tom Robert Krupička vždycky vyprávěl, že to je jako jeden z nejhezčích závodů, snad ever. A viděl jsem pár fotek a videí z toho Jungfrau, nebo z toho údolí, jak se jmenuje to údolí? Z toho Grindelwaldu, ne? To je ta vesnička tam, kde jsou takový ty vodopády a ty jako neuvěřitelné skaly. A skáčou tam na těch, ne? Jak se to jmenuje? Paraglidy? Ne, paraglidy. Takový ty, co odevřou base jump. Jo, jo. Ty jsme neviděli teda, prostě žádné. A je to tam jako hodně hustý na pohled. A hlavně součástí toho Jungfrau pohoří je Eiger, ne? Mm, jo. Ale není nejvyšší? Není. Nejvyšší je, jestli se to někdo napsal? Fichtelhorn, myslím, že tak se to jmenuje. Nějaký Mönch ještě tady mám. To je, no oni jsou tak podobně, jsou přes 4000. Na Jungfrau je s výškou 4158 metrů nejvyšším vrcholem stejnojmenného horského masivu v Bernském regionu, blablabla, a třetím nejvyšším vrcholem Bernských Alp. Dalšími známými vrcholy tohoto masivu jsou Eiger a Mönch. Mimochodem můj oblíbený film Vražda na Eigeru. S Clintem Eastwoodem, znáte to, pecka. Ne, ne, ale než jsme vlastně den nebo dva před tím závodem, tak jsem si díval na film německý někdy z roku 2007 a bylo to o horolezcích, kteří zdolávali nějakým 38. právě ten Eiger s konopnýma lánama, s košilema a jen tak bouchali prostě tam skoby a honili se o to, kdo to zdolá první vlastně. A zařvalo jich tam strašně. Takže takový motivační jako film s tím závodem. Něco jako náš závod. Přesně, přesně. No, takže to doporučuji, koukněte. Tak to pak se ještě mohl i tu a Vraždu, no, to je taky motivační. No. A mimochodem Eiger je taková ta hora s tím oknem, ne? Tam jede nějaký vlak dovnitř nebo něco. Zubačka tam je, no. Nevím, to taky dělali někdy na začátku, snad 20. století. Vytesali v té hoře prostě trasu a dostaneš se tou zubačkou skrz tu horu nahoru k tomu ledovci, kde začíná vlastně ten atleč ledovec, největší evropský. No, dobře. Takže řekněte mi, jak vás taková pičovina napadla? To je možná pro tebe část. To bude asi na mě. Ale my jsme vlastně s Ondrem Pavelkou, jako
běhali tady po jeseníkách, třeba jsme si dali, jakože si vyběhneme jen tak na dva dny, že jsme seli na autobus, jeli do Javorníku, proběhli jsme z Javorníku až do Šumperka za dva dny a prostě tak. Tak jako jsme si říkali, že se nám takhle dobře běhá a že bychom mohli společně zkusit dovolit si nějaký dobrý závod. Něco jako většího, zahraničí. No a nevím, pak asi Ondra seděl tak nějak doma, nudil se, nevěděl, co by. Narazil jako... Dneska neměl čas, to se někdy stává. No, narazil na něco zajímavého a píše mě, hele kámo, dívej, tady takový závod dobrý na 200 pade v švýcarských Alpách, jmenuje se Eger, poslal mě odkaz a tak si na to koukám a tady... Kolik to má kilometrů, to má 250, ne? Říkám, tyjo, to jsem ale... To je dál než ze Horníku do Šumperka. Jo, jo. To jsem jako fakt nikdy neuběhl, nevím, jestli to uběhnu, ale říkám, hele, tak co, pojďme to zkusit, no, proč ne? A pak jsme se o tom bavili s klukama a navrhli jsme jim jako... Protože to je závod ve dvojcích, ten Eiger se běhá, takže jsme si řekli, že... Ve trojcích, i ve trojcích to dokonce. A tak jsme si říkali, že my... To nebyla narážka na to, že jste to došli ve trojcích. Ne, myslím ti, co to vyhráli, tak šli ve trojcích. Jo, jo, jo. My jsme se pak bavili, diskutovali, jestli to je výhoda nebo nevýhoda v té trojci, protože když jdeš tak dlouhý závod ve trojci, tak máš přece jenom větší šanci, že jeden z té trojce prostě bude... Třeba slabší zdržovat, odpadne úplně a nevím, jestli tam byla podmínka, že když jako nedokončí ve trojci ten tým, jestli je diskvalifikovaný nebo ne. Já si myslím, že ne. Možná. No já nevím, to bychom se museli pět. No. Takže... Já do toho skočil, já jsem teďka poslouchal cestou sem, myslím, že to byl live podcast, kluci, Slováci, že jo. A oni tam měli toho, já teďka nějak se jmenuji, jak šel Petelko se Soňou, Kopčukovou a ještě s nějakou tou Lenkou, už nevím, jak se jmenuje. A oni tam nějak řešili, že šli ve tře a že byli domluvený, že když jeden bude, jakože se předem dohodli, co se bude dít v těch krizích. Jo. Když jeden bude prostě pomalejší, takže ten to vzdá a tam si myslím, že ten jeden může, musím ten závod takový opustit. Já si myslím, to... že já jsem slim, že je to tak, že ve dvojici pak musíš minimálně jako dokončit ve dvojici. Tak. Ale že možná ten jeden, jako když odpadne, že se nic ještě neděje asi. Možná. Tak to je pak asi v pohodě, no, těch třech. No, ale k tomu se dostaneme, že? Když jako... Ale jasně, no, ale tak určitě tam právě potom hrají roli takové ty pravidla, že určitě se musí dostat aspoň na občerstvovačku nebo takové věci, takže to není zase tak jednoduché zase, jakoby. Jo. No, a tak jsme zkusili říct klukům, jako Zdenovi a Radkovi Chrobákovi, jestli prostě nechceli do toho s náma udělat druhý jako český tým, a že bychom tam prostě udělali společnou výpravu. To bylo asi takovéhle domlouvání rok dopředu, jo, minulý rok na podzim, takže pak nějak jsme to, jakože si na to kejvli, chytli registrace a začali jsme se těšit. No. A ty jsi šel někdy s Tomiovku předtím aspoň? Jo, teďka poprvé na jaře na Istry. Takže ne. Takže ne. A Ondra? Ondra s Tomilovku šel možná akorát v rámci, myslím, nějakého 24 hodinovky na štědu, myslím, jo. Tak něco, ale že samotnou asi ne do té doby. Asi ne. Já jsem šel do té doby nejdýl asi 135 prastou stopku, jako, takže... Ale no, jak jsem si říkal, že prostě to bude ještě jednou tolik a... se s tím nějak poperem. Že to bude pražská stovka ještě jednou, ještě zpátky. A bude to takový hezčí prostředí o něco. No, zrovna kdyby měl Olaf dobrou náladu, že jo? Jo, doufám, že to neuslyšel. No. A Radek šel s Tomilovkou? Radek, jo, Radek, no myslím si, že šel. Šel, on jak byl ročník té malofatranské stovky, jo, tak nevím, který to byl rok, dva. Jo, čel nějakou tu 205 kila? Ne, on šel s Tomilovkou na malofatranské stovce a taky ještě šel Chapebel, které vlastně sice není jako Tomilovka, ale těmi parametry vlastně je to těžší než spousta stomilovek a taky to je skoro 30 hodin, v jeho podání to bylo 28. Si tam chybí 13 kilometrů do těch 100 milionů. No, takže v podstatě jako zkušeno. A navíc, to všem mohl běhnout. Navíc měl zase zkušenost s těmi jeho projekty, třeba přeběh Alp a podobně, co dělal. Jo. Takže kluci a jako jejich tým, ty si myslím, že mohli být tak jako docela v klidu před takovým závodem, jakože se nemuseli moc strachovat té dálky, protože asi měli větší zkušenosti na tu vzdálenost. A nám s Ondrem přišlo, že my tam budeme asi takový jako střelci, no, prostě, že tam naběhneme
a uvidí se, co z toho bude. Paragánská padina. Něco takového. Všechno vůbec. No dobře, já jsem se dočet, že to je, že když to doběhnete do 90 hodin nebo do kolika, tak máte nějakou výhodu na Western States, ne? V té loterii. Jsme nesledili. Já myslím, no nevím, jestli to je jako, nejsem si říkal pejstý, ale výhoda možná znamená jenom, že můžeš se přihlásit do loterie. No to může každý, ne? Ne, ne, ne. No tak musíš mít kvalifikační závody oběhem. Jo, takhle. Když se to bude jako kvalifikační závod, tak pak jako asi jo. Ale výhodu podle mě ne tam. Já si myslím, že do Western States moc výhody jako nejsou do loterie. No. Tam spíš musíš asi mít hodně velké štěstí, když chceš běžet, anebo vyhrát nějaký ten jejich golden ticket někde. Takže? Takže jako párkrát jsem se přihlásil, asi se přihlásím letos do loterie, ale vlastně reálně si myslím, že ta šance skoro není. Takže. A nezrůstá ta šance taky? Ano, jako s tím, jak se hlásíš v průběhu let, tak zrůstá. Zároveň myslím si, že maximálně tam můžeš mít nějak jako, kolik, já bych nekecal, ale myslím si, že maximálně můžeš mít nějakých 70% šanci. Já myslím 70 přihlášení. No, ne, ne. A takže vlastně myslím si, že to jsou lidi, kteří se třeba hlásí 10 let a vlastně třeba jako nikdy je nevybrali, což se může stát. Ale vím, že tam prostě ta šance vzrůstá a oni pak losují vždycky z těch osudí, to asi teďka není, sice to je trošku mimo téma, ale myslím, že losují vždycky podle toho, kolik tam máš těch, jako kolikrát se hlásíš, tak z těch lidí pak vybírají třeba ti, co se tam hlásí pátý rok, tak vybírají z těchto lidí. Aha. Takže jako pak máš třeba, jako ta šance možná ještě vzrůstá nějak, že jo, ale pořád je to taková docela... Pomalu jak na Barclays se dostat. To je jenom 200, no, to, no, no. No, to je zase trošku asi jiný příběh. Potom no. Se, to zase Palon zaště tady bude. Někdy tak se... už jsme ho zmínili, máme to. Příště. Můžeme se všichni posluchači si můžou očkrtnout. Já jsem naběhal. Palon se teď vypnul, může spát. Lidu, byl zmíněn. Je to tak. Mimochodem, mimo téma to není samozřejmě, protože tohle je Makejvole podcast. Ten jako nemá hranice samozřejmě, že může se bavit, o čem chceme. To můžeme, no. Otázka, jestli to někoho zajímá potom. To je otázka. To. Hele, a kdo se tam teda může přihlásit? Mě by zajímalo, jestli musíš nějak doložit, že zběžel z Javorníka do Šustarka aspoň. Nebo... Já si myslím, že tam snad nebyla nějak extra podmínka. Tam oni snad zmiňovali, jakože mě to... že doporučuji snad mět uběhnout to 100milový závod. Já si právě myslím jenom, že tam bylo. My, když jsme se chtěli přihlásit, takže přednost měli lidi, kteří měli nějaký index, možná UTMB, nebo asi teď se to, je to UTMB index. Hmm. Takže myslím si, že tam bylo přednostní přihlášení, když jsi měl do nějaké, jako, ale myslím si, že to bylo tak nějak. A potom asi ty místa, která zbyla, tak se mohli hlásit třeba i asi lidi, kteří ty body nemají. Ale tak to jako asi se mohlo stát, že by se místa zabrala těmi lidmi, kteří mají ten index. A... Ještě je taky otázka, kolik lidí se do toho bude hlásilo? Tam bylo limit, to nevím, no, kolik se hlásilo. Těch týmů tam bylo, nevím, 60, no. Myslím, a tak to ti dohromady dá. Jako tím. Což není moc lidí, že jo? No, ne, tak ale... taky šílenců asi není. Právě, no, myslím, že ten zájem asi nebude zase tak šílený. Tam pak byl ještě vložený ten 100-kilometrový závod, což jsme tak nějak zhodnotili, že pro ty pořadatele to byl asi ten hlavní jako závod. A tam ten byl vyprodaný hnedka, co jsme viděli jako z nějakých oznámení. A, takže na ten Niger, na tu 250, to otevřená ta registrace byla dlouho, jako potom. A ještě, když jsme to teda nakoukli, jak to je teď, když se chceš přihlásit na to UTMB? Většina téma. Jo. Teď jsem to s někým řešil. No, chceš to říct, ty, Peťo? Ty jsi tu ITRU z toho nějak vyšoupli, ne? Mm-hmm. Jo, no. Jo. A Peťa třeba se tam dostal tak, že byl 20. na Lavargu? Jo, no. Takže automaticky 20. No automaticky, tam jsem nakonec objevil, že ještě vedle toho hlavního přihlašování a sbírání těch running stones, které ty vlastně používáš do nějakého toho, té losovačky pro tu registraci, pro to, že tě tam vyberou, tak já jsem ještě figuroval na nějakým second chance listu, který se skládá prostě z 50 míst a lidí, kteří udělali nějaký výsledek na těch UTMB závodech. No, já jsem tam měl z minulého roku právě to 20. místo z Lavareda. A prostě jsem se tam udržel. Akorát oni mě vlastně napsali teďka v květnu, že teda jsem se tam udržel a že můžu startovat na UTMB tento rok. A já jsem jim teda jako laskově napsal, že
už mám jako jiné plány na tento rok a jestli by byly tak... Že běžíš vypraktit se Buková hora. No, jo, něco takové. Důležitější závody jsou na světě. A jestli mě to přenechají to místo na příští rok, což mě jako odkevlí, takže... Aha, tak to je dobrý. No, já s tím počítám na příští rok, s tím týdem vypravím. Já myslím, že řekneš, že ses dočetl, že ten, kdo doběhne do 20. místa na Lavaredu, že může běžet UTMB, tak se sebral, protože ti bylo jasný, že to je tvoje šance zaběhat 20. Ne, no. Takže tohle je jako můj případ, ale asi běžně lidi, co tam hlásí, tak potřebují sbírat ty Running Stones, protože jeden Running Stones dává tvoje jméno do té losovačky jako jedenkrát. Takže když jí má 4, takže 4x se tvoje jméno objeví v tom losování. Na každém závodě z té UTMB série teda dostaneš... Ne, tam je to podle náročnosti, takže ty když běžíš 100 milovku nebo takové ty nejnáročnější, tak myslím si, že maximum si dáváš 4 ty Running Stones, nebo možná někde víc, ale jako obecně se dávají tak 4 max. A když běžíš nějaký závod třeba, nevím, 17-kilometrový někde by UTMB, tak třeba dostaneš jeden stone. Ale to ti dává opravdu se dostat do loterie, ale druhá podmínka je, že musíš mít ještě právě UTMB index a ten se zase počítá z toho, jaký typ závodu běháš. Takže oni tam mají rozdělené, že třeba máš index na 100 milovky, na 100 kilometrové závody, na 50. A nevím teďka, protože to jsou ty vzdálenosti, ve kterých je pak to mistrovství v Chamonix, to je jako ten UTMB. To je finál. A ty vlastně, abys jako ten index zlepšoval, tak ty musíš běhat závody, které se berou jako kvalifikační. Ty nemusí mít úplně by UTMB, ale musí být brané jako kvalifikační, takže třeba většinou ty delší musíš běhat, abys získával index na třeba 100 milovku. Když jsi třeba 50-kilometrovou, tak ti stačí běhat ty kratší závody, ale roste ti ten index. Jo. Takže ty pak, když se podíváš ve svém profilu, tak vidíš třeba, že máš nejlepší index na 100 milovku. Třeba u mě to je tak, že mám nejlepší index na ty dlouhé závody. Že jo, a čím se to kratší, tak tam nemám skoro žádný index. Takže já se jako můžu, v momentě, kdy pak mám jako třeba jeden ten running stone, tak se můžu přihlásit do lotery. Takže ale je to jako kombinace tady těch dvou vlivů hlavně, kdy potřebuješ running stone ze závodu by UTMB, takže ho musíš aspoň dokončit. A pak ale potřebuješ ještě běžet nějaké, jako, abys jako prokázal, že máš na tu vzdálenost. To je právě ta sranda, že ty opravdu potřebuješ ten running stone. A třeba jak jsme běželi v dubnu tu Istrii, tak Jim Volnovsley právě prohlásil, že si zaběhne Istrii, aby získal running stone, aby mohl běžet UTMBčko. On to samozřejmě vyhrál. Jako... No, já myslím, že proto i teďka Kilian běžel na tom Kilian teďka zraněný, běžel tu krátkou trať, jako, aby dostal jeden running stone a mohl jako, že a měl splněné podmínky na UTMB. To je šeško. Ale zase tě to nutí běhat závody by UTMB, což z hlediska nějakého biznisu jako asi není úplně špatný nápad. Pro ně. Pro ně. No a co ještě jako paradox, tak my když jsme doběhli vlastně tu 250, tak jsme měli pořád v hlavě, tyjo, my tam se sbíráme kamenů, protože Ondra chce běžet taky jako UTMB příští rok. No zase se chtěl zeptat, kolik jste dostali? Já chci běžet UTMB. Z nás se taky, no a tak si tipni, kolik jsme dostali? Dva. Žádnej. Žádnej. Protože ta trasa parametrama nezapadá do toho. Je až moc daleko. To je až přestřelili prostě. No. Tak jsme hleděli na to přímo i na těch stránkách, jakože, kde máš ten UTMB index a tam je Eiger 250 mám a vedle toho 0 running stones. Češi s tím chtěli vyjebat. Nějaký dlouhej. Vyjedem pro co nejvíc kamen. No ne, tak to ne. To já jsem právě myslel celou dobu, že jsou 4 kameny, to nějak 100 milovky. No. A paradox je, teďka asi to bude spoiler, možná ne, ale vlastně já tím, že jsem se pak přidal ke klukům, tak jsem jakoby neměl být v té oficiální listině. Takže já jsem to s něma doběhl, ale říkal jsem, super, tak nebudu mít kameny, že jo. Pak mi psali kluci, hele, my taky nemáme kameny, nic si z toho nedělej. Dostal kameny a ten dostal tričko E30. Ale paradox je, že já nakonec, vlastně když se teďka dívám, já jsem si dělal ve svém profilu na UTMB, jsem si všiml, že u mě se bere normálně, že jsem to doběhl ten závod. Takže oni to, co nám řekli, že se beru jako nefinisher, tak jsem jako říkal, že přijdu o kameny, ale nakonec jsem finisher a stejně, že kameny nedostanu. takže tak, to je jenom asi pro... Takový guláš, no. Jo, takže tak, no, tak je to prostě v pohodě. Musíš běžet prostě jiný závod. Musíš běhat kratší závody. No, tak si tak. Takže jsme opravdu Bukovku mohli zařadit. Jako. No. Kvalifikační závod. Zaskládejte tam nějaký kameny, ať to, že lidi sbírají. Jo, tam je kamenu v Bukovce. Myslím, že... Tak to i z lisa si mohli přinazit. Jo, ten komárek, který teda bude zametat trasu a bude vymetat kameny. Ty běžíš Bukovku? Ne.
U nás se běží teďka, víš, nějaký nový prechtice, legendární závod, kde Robert, že má nějaký, tam leta byl nějaký hrozný jako prize money a on to běžel snad 3,40 na kilák, nebo třeba jako závod do vrchu. Tam je pěkný kopec, hlavně ten konec tam vlastně k tomu, to je hodný stanici. Utahuje. Jo. Tak, trošku jsme zase odbočili, nebo ví. Se stává. Od UTMB k Bukovce, to je hned. Tak jak budeme pokračovat? Budem teda, pořešíme asi, jak jste se na to nějak připravovali, nebo připravovali jste se na to, ty ne, ty se... Okay. Jo, tak asi to si tak jdeme, no, ale tak já jsem si říkal, že... Protože tam se asi spí, ne? A je to jo. Jako úplně jiný typ závodu, než jste doteď. Jo, tak začít ty, Peťo, třeba... Jako počítali jsme s tím, že tam prostě poběžíme minimálně ty 2 dny, až 3, vůbec jsme nevěděli, jako jak to dlouho může trvat, prostě jsme tak hádali. A jako úplně já jsem se nebál toho, že tam prostě bych nemohl jako odbadl jako nějak vyčerpání. Vždycky jsem viděl, že prostě když jdu dlouhý závod a doplňuji jako jídlo všecko, tak tu energii mám. Ale spíš jsem se fakt bál té jako spánkové deprivace, že to mě jako nejvíc asi semele. A na to se asi moc nedá natrénovat, jenom jsem tak jako se snažil sbírat prostě tipy od lidí, nebo od člověka, od Palonce, který prostě s tím má asi největší zkušenost. Který umí spát levým okem a potom pravým. Něco asi takového. Takže to jsem se jako ptal, jak s tímhle máme naložit, prostě, že když na nás půjde fakt jako nějaká únava extrémní nebo tak, co s tím máme dělat. No a jo, tak třeba říkal, že spíš máme se snažit spát prostě přes noc a jinak kdyby přes den, jo, že mít trošku furt seřízený s tím svým vlastním rytmem a jako, že nemá třeba cenu spát jako nějakou delší dobu, že prostě jedno, jestli spíš tu půl hodinu až hodinu nebo prostě 3 hodiny, že stejně seš rozbitý jako po tom, co staneš úplně stejně. Takže v rámci šetření času, jakože spíš si dá jako ten kratší šlofík, jo, a to by prej měl jako resetovat tak nějak a fungovat. No to je specialista ten, Aleš Zavoral, že jo, ten si dělá takový krátký power peaky, 10-15 minutový. Jo, já jsem věděl, že s tímhle nemám problém, já jako když chci, tak prostě zálejmu vlastně docela rychle, to se potvrdilo i tam, co odbat, ale no a a potom třeba jakože další typ, co jsem měl, byl tak jako, když doběhnu někde na to občerstváčku, kde si lehnu, tak si všechno prostě ty věci jako nachystat tak, aby když stanu, tak to jenom prostě nějak na sebe hodit a jenom vyběhnout, protože kdybych tohle měl dělat potom, co stanu, tak bych nevěděl, která je levá, pravá ruka, nic, ztrácel bych čas. Takže jako docela dobrý tipy na to. A co ještě? On je nějaký chili, ne? Jo, jako na probuzení, říká... no. A tak pak jsem si říkal svoje věci, jako co dělám, když se ráno probudím a co mě jako nakopne, tak fakt jako něco ledového se probrat takhle, jo, trošku se rozpohybovat a pak nějak člověk... Nebo si nedám pivo, když jdu spát. Něco takového, no. A... Nekoukám se dlouho na televizi, že? No, to jsme se snažili minimalizovat. Že... Takže tak, no a pak jako jsem si říkal ještě jako zkusit si fakt nějaký další závod, než to, co jsem běžel jako doteď, tu Pražskou, tak jsme zkusili dubnu tu Istry běžet, 100 milovku. To jak jste byli s Majem? Ne. No, my jsme byli spolu, no, spíš takhle. No to bylo co za víte? No to právě byl Radek na to nečapy byl a já jsem ho tam pejsoval. A Majo potom týden na to běžel u TMBčku a my jsme se tam přesouvali. No a tak na té Istry tam jsme se taky vydali v dubnu, vyzkoušeli. A tak to ale jako není pro tebe spací závod, ne? No to ne. Slumilovka. Tam ne, jenom prostě zkusit si vzdálenost prostě trošku. Tak spací není, ale máš to pořád jako přes 20 hodin, že jo, jako příprava si myslím, že dobrá. Ne, to neříkám, jo. Jo, jasně. No. Jakože ten spánek si stejně nevyzkoušel, úplně tak na krev. No, tohle dá nějaký festival 4 dní. Tak, jsme jako... se bavili vlastně, jo. To mám jako takovou zkušenost. To je zajímavé, že když člověk paří, tak vydržíš prostě celý víkend. To bez... jsem přesně říkal. Pojďme před závodem. Ale když máš přejít bez kidy, tak se ti chce hnedka spát. Že všichni jsme měli strach, ale když jsme prostě, já nevím, vstali po hodině a šli na přednášku, nebo já nevím, jako... Nikdo to neřešil, víš co, teďka, ty vole, co budeme dělat, strategii na spánek, že jo?
Na festě jako nemusela být strategie. To ne, so. Fungovalo samo. Yeah. No já jsem to měl právě jako asi podobně, nebo já jsem to řešil tehdy ještě jako by se svým trenérem, že jo, a ten řekl tak, jako, že nemá cenu právě s pankou deprivací, že to se nedá trénovat víceméně, nebo teďka jsou takové jako kolem toho výzkumy asi hlavně vojenské, ale že moc trénovat to nejde, takže spíš tě to rozbije, takže ti to vlastně naruší trénink, takže lepší jako trénovat s tím, že samozřejmě lepší je mít zkušenosti, ale jako blbě si to získává, no, tak protože když tohle uděláš někdy v tréninku, tak pak máš, já nevím, týden musíš asi to dohánět, ten spánek, nebo jak dlouho, takže ti to spíš asi vlastně ubere týden tréninku, než to, než ti to nějak pomohlo. Takže jsme vlastně šli do toho, jako u mě třeba ten trénink byl hodně fakt jako o tom, ke konci mít dlouhé víkendové běhy, třeba dva po sobě jsem, nejvíc jsem měl asi, nevím, jestli jsem někdy takhle běhal, ale prostě šel jsem 5 hodin třeba v sobotu a 5 hodin v neděli, takže to bylo jako úžasné. To bylo jako jenom asi dvakrát jsem takhle šel, ale byl to pro mě taková jako dobrá asi příprava, protože jako potom na tom závodě jsem se cítil, jako, že jsem připravený dobře teda. Na soustředku, víc? Tam tak, no a to bylo právě přes tou Istrii ještě, tam jsem jako ladil víceméně trochu na tu Istrii a pak už vlastně od té Istrie jsem, pak bylo jenom lhut. Tam jsem jako taky byl dobře na tom a potom vlastně už jsem ladil na tohle, no. Takže tam už potom bylo fakt jako víc takových dlouhých běhů a pak jsem doufal, že to nějak jako zvládnem, no. A taky teda ještě, to, co možná dodám, právě že asi důležitou další částí tady té přípravy bylo jako to, co třeba nemusí řešit až tolik na jiné závody, tak ta výbava, že jo, protože my jsme to začali právě řešit taky, tak nějak při závodu jsme si s klukem psali, co berem, protože jsme zjistili, že třeba normální vesta, kterou používáme na závody, je 12-litrová, že není úplně ideální, protože to tam jako úplně nenarveš všechno, anebo to tam narveš, jako třeba Radek, ale není to úplně pohodlné, že jo. Tak jsme si právě pořídili třeba ze Salomonu 15-litrové vesty, no. A snažili jsme se, taky jsme si třeba pořídili na tom boty, ty Genesis, že jo? Genesis, Slaby, střídali jsme vlastně, tři boty jsme točili jako po cestě. Jo, jako my jsme takhle, a to ještě možná dodám, že jsme měli skvělý jako by support, jo, což do teďka jsem nikdy takhle neměl. Měli jsme dvě auta, jedno měli vlastně kluci, kde jo. Byl Kuba Uherek s Honzou Trávničkem. Jo. A já s Radkem jsme měli právě Verču a od Rádi zase Káju. Takže ty nás holky zase supportovali, ale většinou právě tím, že jsme nebyli tak daleko od sebe, tak ty auta většinou se... Jako spolu, no. Oni stejně několik hodin na nás čekali vždycky na té další občerstvovačce. Jo. Ale jako bez nich ti nám právě pomohli se spoustou věcí a taky nám vozili právě třeba boty, že jo, díky tomu jsme všechny naše věci, takže jsme se vždycky na to občerstvovačce mohli spolehnout na to, že tam budou, že se o nás postarají a podobně, takže ještě tímto jim chci dodatečně poděkovat, rozhodně, aby to nezapadlo, protože bez nich by jsme to měli asi jako milionkrát těžší, jo, takže. No, oni vlastně tam bylo několik těch občerstvovaček, já nevím, 8 třeba, a vlastně lidi, co to běželi a neměli ten support, tak měli možnost si na každou občerstovačku nechat poslat drobek, jo? Že tam na startu prostě bylo 8 pytlů pro každý tým, naházeli tam věci a ty pytle měli štítky, prostě kam to zavezou, jako kdyby, jo? Takže taky tam našli prostě věci, které jako chtěli, potřebovali si vyměnit, jako kdyby, no. Hele, a proč jste střídali boty? Jakože byly mokrý, nebo... Taky. No, byly hodně mokrý, no. Já nevím, tak možná se můžeme dostat k tomu, ať zase jako moc neskáčem, jo, ale pointa je, že to počasí bylo divoké, že jo? No, takže to bylo potřeba jako střídat. Šlo nám o to vyhnout se jako puchýřům, mokrým nohou a dělat prostě pro to pohodlí jako co nejvíc, no, takže... 250 kiláků v jedných botech, taky je můžeš hnedka odepsat pomalu, že, takový bot. Ale samozřejmě na ty od Salomonu, že drží o moc dvíl. 4 Aigry. 4 Aigry. No ale tím chci jako fakt jako, že ty Zlabové boty. No co jste měli teda, tak to řekni. Zlab Ultra, všichni jsme měli, myslím, Zlab Ultra 3 a Genesis. A já jsem měl Ultra Glide dvojky ještě, jako to jsou takové papučky, které když už mám úplně rozbité, tak jsou nějaké. Hele, tak jako můžeme klidně odbočit, mě furt někdo píše totiž, já jsem teďka, že psal nějakou recenzi na ty Slaby a mě psal x lidí, jako jak se liší od těch Genesis, který já nemám, bylo.
Tak pojďte na to. Podle mě můj názor je, že se liší hlavně tím, že jsou dělané do těžkého terénu. No, že jako, teď je neřeš. Ano, že jako oni mají takové navíc různé vyspávky, mají, myslím si, že mají takovou zakulacenou patu, což je asi příprava na to, že v těch horách a tak různě potom třeba i se zbězích, tak hodně asi zapuješ i paty, že jako nedodržíš to pořád jako v nějakém běžeckém kroku. A takže si myslím, že jsou dělané fakt spíš jako do extrémních podmínek, no. A že jako odolnější trošku ten svršek, že tam jsou takové jako takové, spávky navíc nějaké. No, třeba na kotník a z obou stran je tam taková prostě jiný povrch, takový tuší, který asi když si to škrtneš o hranu kamene, tak to neměláš asi cítit na tom kotníku. A plus mě přijde teda tlumenější než... Jsou tlumenější, si myslím. Ale zároveň jako na druhou stranu oboje boty podle mě na tu trať byly jako adekvátní. Jo. Nebylo to tak, že třeba ty Eslab Ultra by byly něčím extra horší, to si asi nemyslím. Ale bylo právě fajn se přezout třeba i s ponožkama, že si přezout jako suché ponožky, suché boty a moct si vyběhnout úplně z čerství, než se dostal na první to trávu. Nebo než jsi zbyla za dveří. Než jsi zbyla za dveří do deště třeba. Takže, ale těch pět vteřin za to stálo. Prostě. Takže v autě měli fén a sušili. No, tak oni už to nějak zdali, to sušení, myslím, že už to neměli. Ale ty boty vysychaly. Tam to usušíš strašně rychle fénem, já to vyzkoušený z LH24. Za 10 minut vrazíš fén do toho a za 10 minut jsou suchý. Jenomže ono, to asi nebylo ani tak potřeba, protože tu noc, nám jako hlavně tu první noc nám propršelo, jakože to do extrému, že fakt předtím jsme měli kroupy, prostě ledové, centimetrové kroupy, pak zase jako pořád byli jsme mokří úplně pořád. Jo. Pak chvilku byl pařák, že se to odpařovalo, pak zase zapršelo. Takhle byl vlastně první den, první noc, ale potom už zase jako víceméně bylo pořád horko, že se udělal zase jako opačný extrém. A to znamená, oni když na nás čekali na těch občerstvovačkách třeba několik hodin, tak to normálně rozložili na sluníčko a ono to fakt uslo jako během chvilky. Takže to zase nebyl takový, v tomhle to nebyl problém. Ono to zní jako možná trošku jako blbost, ale prostě při takovém závodě ti to může podělat úplně celý závod, že jako mokrý boty. No, každá součást výbavy, co jsme měli, tak byla podle mě ještě důležitější, jako když bych řekl, že třeba na 100 milovku je to hrozně důležité, tak tady to hrálo ještě větší roli, protože jo, jako... No, jediný největší kus té výbavy, co jsem měl batohu a nevyužil jsem, tak byla prima loftová bunda, jako, který jsme museli fakt jako smotat a to má pořád objem, jak se to dostavuje. To bylo takže povinný. To bylo povinný, no. Takže... Je pravda, že nebýt té bundy, no, tak by mě možná stačila i 12 litrová výstava. Je to tak, no, to ale jako za prvou nejvíc zase celý bák. Takže jsme tam smutali péřovky a prima lofty. Počkej, i péřovku jste... No tak buď péřovka nebo primaloft, to jak jsem mohl, to je no, asi to je skoro stejný. Nebo... Tak kdo ještě jedině péřovku? To je dobrý. Spíš asi, abys nezmrznul, no, kdyby náhodou, ale nakonec to nebylo. Jako byla zima, to jsme zažili tu jednu noc. Jo, to první, když jsme šli přes těch 2,5 nahoře ten pas a tam přes ledové pole jsme jako sněhové procházeli. A pak pršelo hrozně a fakt se ochladilo, že bylo snad k nule. Tak to vím, že Radek tam jako hodně prochladnul, ten s tím měl obrovský problém. To jsme šli fakt smáčení, i membránovky jsme měli smáčené, Radek si pak bral nějaké vrstvy navíc, no ale zase v takovém počasí nevytáhneš tu zrovna primaloftovou bundu, no, tak jako úplně nenašlo uplatnění, ale měli jsme ji, takže jsme se mohli cítit bezpečně. Rozhodně. Ale Radek říkal, že už asi 10 let nebyl nemocný, takže to je v pohodě. Podcastu, že jo? Možná po tom závodě bych byl. Tajně si dal masivku. To by nám mohl říct on, že jo, tady byl. Nebyl tady. No, ale jako jinak ještě k té přípravě, prostě na tak dlouhý závod, to prostě jsme neznali, nevěděli jsme, jako, co se, jak se na tohle dá trénovat. Jedině ze své zkušenosti jsem věděl, že je nejdřív prostě takových převýšeních odejdou prostě přední jako stehna v těch sebězí, jakože máme vždycky rozbité. Tak to asi jsem trénoval prostě před tím závodem nejvíc, jakože ty seběhy, omlátit jakože ty nohy tak nějak, aby se adaptovali prostě a zvykli si na ty seběhy. Vím, že to u mě funguje, když se připravuju jako na takový dlouhý závod a pak jsem s tím neměl jako problém. Ty to docela zajímavé popisoval ten Lukáš Havránek v tom posledním podcastu, že jak za mnou byl, jak oni vlastně trénovali na seběhy taky
A on trénoval nějaké jako pliometrické cviky, dřepy na jedné noze a takovýhle jako... To zní zajímavé. Věci, které bych vůbec neřekl, že ti můžou do sebe ho pomoct. Tak samozřejmě, že ti zesílej svaly. Ale tam to není jako tahový, že jo? Ale je to otřesené. Jasně, tam si myslím, že právě akorát je k tomu potřeba říct jednu věc, že ono ti to posilování je určitě jako varianta k tomu, ale stejně na ty sebe se nejlíp připravíš tím, že budeš dělat sebe. Tam asi, jako, tak, jak říkáš, je to trošku jiné a samozřejmě je to lepší, než nedělat nic, určitě jako to posilování má svoji roli, ale asi si myslím, že pokud nebudeš dělat sebe, tak zapláčeš úplně stejně. Takže zbíhal kalečník. No, to bych musel kalečnický na dovec. Ne, ale... Tak v Deseníku jsem jezdil trénovat. Po svátnou horu Jirky Petra, kde se rodí skyrunningový monster. Ne, u nás je Hradská, no to je tam kolem hospody, víš, 100 metrů. A to máme rádi. No, ale jakože jo, tady tohle prostě na mě funguje, že když takový trénink jdu, jako třeba v Deseníka, tam se najde jako kopec se 70 metry jako převýšení, a třeba si ho dám párkrát a potom po 14 dnech, tak ta bolest po tom tréninku je prostě menší, jo? Protože fakt se mě tady ty svaly tím adaptují asi nějakým způsobem. Já jsem tenkrát před Livinem trénoval v divokém dole právě. Jo, ten je... Jaký podobně to asi 750 veškových na 0,0 nic, jo? On je hodně technický, no. Jo, přesně, no. Tam víc běhatelnější je ta čertová stěna, že? To je kde? To je zvedný hřovic nahoru přímo na hřeben u studánky. Je taková krásná stěna. To ti doporučuji. Tam trénoval nejvíc Ondra zase, který tady není. Ten tam byl jak skoro každý den. Že? No, akorát řekni, který dny tam byl. Že tam byl asi poslední dva týdny před tím závodem. Takže dvakrát tam byl. Jo. Ale je potřeba říct, že asi tak týden před závodem tam udělal kom na sebe. Jo. Takže šel na to dobře. Šel na to dobře. Dobře. Takže takhle trénovat na takový závod. Tak co dál, tak popíšete, jak to probíhalo, nebo ještě tady mám otázku, jak vypadala trasa, ale tak to byste mohli popsat asi v průběhu toho. Hele, tam asi jediné, co možná, nebo ne, že jediné, ale co teď za zmínku je to, že vlastně kvůli tomu, že se blížily bouřky před startem závodu a mě obcházeli tam to naše údolí, nebo ze kterého se vybíhalo a tam ty první vrcholky, tak byla změněna trasa. Proto jsem na začátku říkal, že vlastně ani původní trasa nebyla úplně ty parametry, když jsme to dávali do různých map.cz a dalších jako aplikací, tak to ukazovalo trošku, nebo jako asi o 3000 snad míň, jako převýšení. Takže kdo ví, kde je realita, to nevím. Ale oni nám teda změnili začátek trasy a nevím teda kolik prvních 40 kilometrů? No, tak nějak 45. Až na jednu z prvního občerstvovačky. Jednu jsme vynechali občerstvovačku, no. A tím pádem, myslím, jako, že začátek byl hodně, nejdříve hodně běhatelný, místo toho, že jsme měli jít rovnou jako někam nahoru, tak jsme běželi dlouho po asfaltu. 15 kilometrů? Snad, no. Takže tam jsme si mohli samozřejmě nadběhnout strašně moc, že jo? A bylo to až jako nebezpečné, že tě to nutilo běžet. A pak tam byly takové místo nějakých velkých jako hřebenů, tam byly tři takové sjezdovky, řekněme. Které nám teda jako asi taky nás podsuchaly docela teda, jako že jsme to cítili. Jo. Ale bylo to jiné, než kdybychom šli jako nahoru. Ale nějaké převýšení jsme tam určitě nabrali, ale trasa byla trošku jiná a ještě asi myslím, že o 10 kilometrů delší. Byla delší, ale měla menší převýšení. Hele, a nejnižší bod byl kde teda? Nebo no asi v tom Interlakenu a to mohlo být, já nevím, jak tam bylo s výškama, ale jako... No, že, nízko, no. No jako nejvyšší vrchol byl asi 2800, jo, to bylo tak nějak, a nejnižší... 568. Může být. No, jako ten paradox je, že když jsme vlastně tam přijeli a dva dny asi před tím závodem, tak tam byly prostě horka panovali, který tam prý jako místní dlouho nezažili, jo? Tak jsme si říkali, my tam poběžíme v horku, budeme tam bíkat na slunku. No a prostě tu noc před tím závodem, nebo možná ještě den před tím, tam najednou nalidla fronta a s bouřkama a tak, a jenom šly zprávy prostě od pořadatelů,
že bude posunutý start z 8 ráno na 10, teďka, že uvažují o té změně trasy, jo, a tak, takže jsme si říkali, to jako vyběhneme vůbec mi ten závod, ne, jako to prostě proběhne a to, a nakonec jako nás tam pustili, no. A... Možná jenom bych právě ještě dodal jednu věc, že my jsme vlastně bydleli a nás u sebe nechala přespat Krista Skupiněvá, což je taky jako známá tady běžkyně a sportovkyně, oni tam žijou se svým přítelem Tomem, a bydlí v údolí Fiež. Počkej, Valis? Fiež je to město? Jo, tak dobře, je tam u... Valis. Je Valis, no, ano, no, ano. A tam, takže my jsme bydleli u ní, to, co bylo jako v rámci úspor ve Švýcarsku, tak jsme si chtěli trošku jako ulevit, tak jsme se k ní nakvartírovali, taky chci moc poděkovat za to, teda oběma, že nás tam u sebe nechali. A od tamá to bylo ještě kolik, 2 hodiny na start, 2 hodiny do Grindelwaldu, to znamená, my jsme den před závodem měli 2 hodiny tam, aby jsme se zaregistrovali, pak jsme měli 2 hodiny zpátky. No. A druhý den jsme, takže to byl celý den v autě, přijeli jsme večer a už jsme se jenom jako zabalili na závod a běželi jsme skoro spát, že jo. No. Ale právě díky tomu, že nám posunuli start o 2 hodiny, tak jsme byli šťastní, protože jsme mohli, tak jsme mohli spát trošku díl a nakonec nám to jako vyhovovalo, že jsme jeli prostě později a mohli jsme se relativně normálně vyspat. Jo, to ubytování, tak Krista s Tomem byli přesně půlce té trasy, jako kdyby, co jsme běželi kolem toho masivu, jakože my jsme potom běželi v tomu dolívali taky. Bylo to přesně jak kdyby v půlce, no. Takže oni se pak za náma stavili aj na občerstvačku podívat, jo, pozdravit. Takže jste ty 2 hodiny doběhli. Takže jsme to doběhli. No já jsem se ptal na tu nadmořskou výšku, že mě zajímá, jako, jaký to mělo vliv na vás. Jestli jste vyběhli do 2.8, pak se běhlo do 1000 a běželo se v pohodě dole někde, nebo jak dlouho třeba jste mohli být v té výšce, protože že třeba od těch 2.2, 2.3 už to začíná jako kousat. Jo, no já jsem osobně teda nic nepocítil. Tam... My jsme tam asi nebyli moc dlouho, si myslím, to šlo vždycky přes nějaký pás, který byl v té výšce a pak se většinou spadlo zase do údolí a běželo se v nižších výškách, než zase přeleze další pás. Jo, to je jasný, ale jako třeba jak nízko, jo. Že je rozdíl běžet, já nevím, Skymaraton tady třeba a v tom Livinu, byť parametrově to je třeba stejný, nebo v Livinu je ještě lehčí, ale prostě v Livinu seš nejníž 1800 a celý seš přes 2,5 vlastně, jo. No ale tam byl ještě takový jako zvrat, že vlastně tím, že pořád jako lítaly bouřky, tak právě předtím, než jsme začali stoupat do té nejvyšší výšky, což byl ten pas, teď nevím, jak se jmenuje, ale byl v těch 2800 přibližně, tak my jsme doběhli na občerstvačku a tam nám na 2 hodiny zastavili závod, protože si nebyli jistí, jak to bude s bouřkou a chtěli dokonce uvažovat třeba, že by zrušili závod. Jako. Ale minimálně ho teda zastavili, takže my jsme nevěděli, co bude, kdy vyběhneme a podobně. Tak jsme si tam šli lehnout. A to bylo na Karinke? To bylo 60. Jste byli rozehřátky. Byli jsme, zrovna jsem se jako, musím říct, že třeba zrovna jsem, bych řekl, že jsme se dostali jako do tempa a v ten moment nás jako fakt jako zasykli. A najednou jsme stáli, nevěděli jsme, co bude, protože tohle jsem taky nikdy nezažil. To byla čerstvá zkušenost, nebo nová úplně. Jako měli jsme tam support, bylo to super, postarali se o nás, lehli jsme si, ale i tak jsem byl hrozně nervózní, už jsem jako chtěl spíš běžet, anebo jsem říkal, tak ať to rovnou končí, ať můžu prostě, ať vím, co bude. Jako. Ta nejistota byla nejhorší. No ale právě potom najednou, že jo, jsme leželi a najednou řekli, za 5 minut bude restart závodu, což takže... potom kluci, Peťa pak k tomu dodá nějakou historku, ale ještě my jsme, že jo, odstartovali, oni nás jako, že znova vypustili, ti, co jsme tam do té doby doběhli, tak nás vypustili prostě zpátky na trať. A v ten moment se šlo do té největší výšky. A já jsem jenom chtěl říct jako v závislosti tady k tomu, že to byla vlastně moje největší krize. Já nevím, jestli to souviselo i s tou nadmořskou výškou nebo s tím restartem, nebo prostě mi to nesedlo. Ale tam jsem do toho pasu jsem se fakt jako drápal hrozně pomalu. Takže Radek mě tam hodně pouzbuzoval. A než až jakoby nahoře, až jak jsme překlenuli ten, protože tam pak se šlo i chvilku po sněhu, byla tma, bylo to takové, až jako fakt jsem byl úplně vyřízený. Až v momentě, kdy jsme překlenuli to sedlo, to sedlo, tak jsem se začal trošku zase zpamatovávat a pak už jsem takovou krizi neměl až do konce závodu. Jo. Ale tady mě to seklo a já s nadmořskou výškou nemývám problém, ale zrovna možná to bylo kombinace faktorů různých, ale fakt tady jsem si zrovna šel jako na prázdný úplně. Takže možná jsi jako vychlad, že jo?
Je to možné, protože ono se, oni nám to zastavili, pak byl restart a běželo se dlouho zase po takové rovině, než se doběhlo vlastně pod stoupání. Mm-hmm. A tam zrovna jako běželi s tím týmem, který to nakonec vyhrál, a ti to strašně rvali. Ještě nám pořadatelé říkali, tady jako si dejte trošku voraz do toho stoupání, protože to nejtěžší na celé trati. Když tohle jako překlanete, tady spousta lidí se třeba odrovná, jako co znají z nějakého asi minulého ročníku nebo tak. No ale vlastně ty první týmy to tam rvaly, takže my jsme pak už viděli jen čelovky někde v dálce. Já jsem říkal Radkovi, je to nemá cenu, jsme na asi 70 kilometrů. Jako, i kdyby mě bylo dobře, tak bych rozhodně nechtěl jít jako jejich tempem. Že? Takže jsme jako, možná bylo dobře, že mě to zrovna tam seklo, protože nás to zpomalilo tak, že jsme s něma nemohli závodit. Takže to byla asi možná jako výhoda. Jo. Takže díky tomu jste pošetřili. Ale to bych ještě právě přidal slovo Peťovi, protože možná k tomu restartu jenom řekni, jak jste... No, možná i popíšu od začátku, že když se fakt vyběhlo, tak jsme běželi dlouho tím odolení těch 15 kilometrů, prostě po asfaltu, po hora, kecali jsme, to jak prostě na nedělním výletě, kdyby jsme si jako šli vyběhnout tam do údolí svých někde za závrh. Pohodička. No, občas nám to občas nám to přerušil prostě vlak, který jel, opadli závory, tak jsme tam stáli, fotili. Takže jsme se zase všichni setkali, že jo? Jo, pokecali prostě, pohoda. Až pak teda přišli ty kopce, co zmiňoval Zdeněk, a tam jako se to začalo trhat a asi aj trošku závodit, protože šel vážně ten první tým, co to asi nakonec vyhrál, vy jste se jich drželi a my s Ondrem jsme byli vždycky třeba tak do půl kilometru za váma a měli jsme vás jako tak na oči, jo, co jsme tak nějak asi chtěli. Ať úplně nestratíme jako kontakt. Než jsme se dostali teda potom na ten 60. kilometr na občerstváčku. Mezitím nás ještě pokropili kroupy, blesky lítaly, všecko, jo. To jsem dostal pár jako tref do hlavy. Bleskem. Naštěstí, ale ty kroupy byly zajímavé. Si štíplý vždycky. To nechceš běžet s těma kovovými holemi. No, nechceš. No, ale jako lítalo tam pěkně a navíc ty hromy, co se tam rozlíhaly od ty vysoké hory, to byl zvuk, který jsem fakt v životě neslyšel, takže fakt jsme měli docela jako nahnáno. No, ale pak jsme se tam dostali, stopit ten závod, my jsme šli jako lehnout, ještě mezi tím jsme se docela nadlábli a nevím, Ondra asi o něco víc, nevím čím, ale potom prostě jsme šli lehnout, restartovali závod, 5 minut mě zašeptali do ucha, jako aby mě zbudili, tak já jsem trošku byl zpomalený. Jo, a když jsem vylezl před ten barák, tam už Ondra jako, kde seš prostě, už jiní pláchli, jo, takže hned jsme se ztratili a šli jsme si to stoupání sami, no. Jen prostě jak stoupání začalo, tak Ondra mě jako povídá, jo, kámo, mě není úplně jako dobře. Že prostě začal žaludek, jsem převracet nebo co, a tak mu říkám, tak nevím, tak zkus něco se napít, to Edgara už taky nechtěl potom pít power drink, jo, nic mu nesedělo. Až potom prostě v kopci, jak říkal, hele, pauza chvilku, všechno tam vyhodil, někde z kopce to letělo a šel prostě s čistým žaludkem zase, no, do toho kopce, takže potom po půl hodině to tam zase začal nějak tak skládat a zase se jako chytil a naštěstí to byla taková jeho jediná krize s tím žaludkem potom. Když v pondělí zvracíš, tak to ještě neznamená, že ve středu nepoběžíš. Jo? Jo. Tak bych jako popřál ten závod. Takže jsme to jako zhodnotili, že tam musel zažrat něco asi špatného, nebo nějak blbě to tam poskládal a potom ho to jako chytlo. Jo, ale bylo vtipný, že my jsme startovali, my jsme věděli, že tam kluci jsou taky, že jo. Navíc tam jako a říkám, tyjo, tak startuju závod, za minutu startujem a nikde, že jo. Tak všichni se ptali, jako, kde jsme všichni, říkám, tak asi jo, tak my jsme už jako odstartovali, že říkám, ty vole, kde jsou, co se stalo, nebo jako... No, tak nějak jsem to zaspal. Žádný stres. A ty jsi usnul? Vy jste usnul? Ne, v tenhle moment právě, že jsem neusnul, což... Jako... To bylo 2 hodiny, to stalo, nebo... No, jenom, že oni to posouvali, víš, to bylo nejhorší. Oni řekli, teďka půl hodinka a pak se pak další půl hodinka. Takže já jsem třeba tak na 15 minut ve finále jako usnul. No. Já jsem tam neusnul a furt jsem čekal, co bude a já jsem si říkal, jak říkáš, v nich lednul jsem hrozně a vůbec se mi nechtělo zpátky jako do divočiny teda. Ale tak to tak asi bylo jako potom příběh toho závodu, že vlastně čím jsme byli dál, tak po každé na těch občerstováčkách to bylo strašně fajn a pak jsme nás vypustili zpátky do přírody, do divočiny. A úplně tak dalších, nevím, 20-30 kilometrů v horách. No. A než se uvidíme, tak třeba zase 6 hodin. Jo, jako ten pas se šel prostě v noci,
ty bouřky pokračovaly dál. Nahoře, když jsme se dostali, tak fakt to kleslo k té nule. A tam nám fakt začala být zima, tak si říkáme, rychle to musíme se běhnout do lého čerstvačka, budeme se tam čekat sápo, budeme se jako těšit všecko. No a zrychlili jsme ještě o něco víc, když ta bouřka se přiblížila natolik, že ty blesky na tom hřebenu té výšce lítaly jako fakt kolem nás, no, takže jsme měli dost nahnáno. A prostě to údolí valí, šlo už vidět. A teďka tam proletěl blesk skrz celý to údolí, jako a ty jsi jako několik sekund metrů prostě od toho, tak úplně jsme se necítili dobře, tak jsme jako zabrali a... Takže jste šli podle pouček šouravým krokem. Se říká, že jsi mi nohy co nejvíc u sebe. To na Bondra vysvětloval taky. Jo, no, tak to jsme úplně nedodrželi. A... Běžil se běh šourovým krokem. Bylo, prostě to šlo, ať jsme ho tam pryč. No. To jsem teďka někdy četl nějaký poučky, proč se dělat při bouřce. No, nám to právě Ondra, oni měli snad nějaké školení, on je doktor, a já nevím, už v jaké souvislosti si měli nějaké záchranářské školení. Možná. On je doktor. Díky, že jste doposlouchali až sem. Pokud si chcete poslechnout i druhou polovinu podcastu, tak mrkněte na českou platformu piki.cz, kde si můžete zaplatit měsíční předplatné podcastu a dostanete přístup k plným verzím všech epizod. Nebo si jednoduše dokoupíte druhou nebo bonusovou část vybrané epizody. piki.cz píše se picky i. Nezapomeňte na písmenko e, protože na web picky.cz se fakt dostat nechcete. Takže piki.cz a vše najdete i na Patreonu. Pro vás kopec zábavy za pár drobných a pro mě spousta práce, ale taky motivace táhnout tuhle káru dál a vejš a dělat vám prostě radost. Odkazy na vše najdete v popisu tohohle podcastu. Díky za vaši podporu a makejte, volové.